píseň byla speciálně natočená od rodiny Filových a zároveň i Makulových pro našeho sestuného Milana Fila. Zanechal svou mladou ženu a své sourozence a zároveň své milující rodiče. A tímto a touhle písni si všichni zavzpomínáme a my jménem Petr Gujda. Je mi to moc líto. Budeš nám to moc chybět. Kerdžom